rozpočtový výhled je umírněný. Zarostlý park u nemocnice projde revitalizací. Knedlík Fest měl třetí ročník. Rozpočtový výhled města Chebu na nejbližší roky na první pohled ukazuje, že se počítá s menšími příjmy. Přirozeně nepočítáme s takovým prodejem majetku ze strany města, tak jako třeba v předchozích letech, a vždycky ten rozpočtový výhled je třeba zpracovávat trošku umírněně. Neočekáváme, že by těch příjmů bylo raději tolik a můžeme být příjemněji překvapeni. Z rozpočtového výhledu na roky 2016 až 2019 jsou aktuální především jednotlivé kapitoly pro příští rok. Nejdůležitější je ten příští rok, kde počítáme s výdaji 738 milionů korun, přičemž asi tak 114 milionů je v rámci investic, což je tak jako srovnatelné číslo s předchozími roky. Ten příjem je o maličko nižší, tam počítáme tak 710 milionů a ten zbytek, což je nějaký 27-28 milionů, se počítá z výsledku hospodaření předchozího roku. Ono to tak vypadá zvláštně, protože při hospodaření doma to tak jako většinou nemáte, ale u toho města to je obvyklé, že ne všechny investiční akce, které máte naplánovány, které jsou kryty rozpočtem, tak se ten rok podaří uskutečnit, některé se třeba překlápí do dalšího roku, a my už v letošním roce víme už teď, že minimálně těch 27 milionů, pokud se teda nenastane nějaká katastrofa, neschoří nám celé město, tak nám zbydou do příštího roku a můžeme tedy ten rozpočet takto navýšit. Jsou to třeba investice, které se neuskutečnily, krajinná výstava měla začít už letos, původně to už víme, že nezvládneme, protože ty dotační tituly nejsou vyhlášeny, takže ty peníze přesouváme na další rok. Pokračovat mají opravy chodníků, komunikací a další každoroční investice. Rádi bychom pokračovali s cyklostezkou na Slapany, ten poslední úsek, ale pouze pokud dostaneme dotaci, možná, že tam budeme muset upravit trošku projekt. Chtěli bychom přebudovávat v Mánesově ulici ten bytový dům, který je v současné době téměř celý vyklizený. No a jsou tam i další investiční akce, ať už jsou to třeba speciálně vyčleněné chodníky na Skalce, kde bychom rádi to sídliště tak postupně přivedli zase k nějakému standardu tohoto století. Plnění letošního rozpočtu se zatím odvíjí dobře. V některých kapitolách finance dokonce překonaly očekávání. Ačkoliv nám klesá počet automatů tady ve městě, tak ten výnos se nezmenšuje, naopak se trošku zvětšil, ale my jsme zase očekávali výrazné ponížení v letošním roce, tak v podstatě ten plán, který jsme měli, už máme v současné době splněno, co bude nad, tak máme nad plán. Je to hlavně tím, že vznikají nové výherní automaty na Svatém kříži, není to tak, že by se vraceli zpátky do města, to ani nechceme. V rozpočtovém výhledu jsou také zmíněné splátky úvěru. V letech 2016 až 2018 na akci rekonstrukce kulturního domu Svoboda ve výši 16 milionů 800 tisíc korun ročně. V roce 2019 pak 628 tisíc. Území kolem Sokolovské rozhledny Hart směrem k nemocnici je jednou z posledních částí v městské zeleni, která čeká na úpravu rekultivací. Proto jsme schválili podání žádosti do operačního programu Životní prostředí o poskytnutí dotace na revitalizaci tohoto území. Předpokládané náklady jsou mezi 5 až 6 miliony, čili nejedná se o žádnou horentní částku, ale uvědomujeme si, že toto území si zaslouží zásadní zvelebení. Ta investice se bude týkat hlavně úpravou cestiček, vytvořením nějakých nových procházkových tras, ale úplně nejvíce všeho kácení starých přežilých stromů, protože si uvědomujeme, že teď to tam vypadá jako v nějakém pralese a chceme, aby to vypadalo jako park. V dřívějších návrzích se uvažovalo o využití svahu k instalaci bobové dráhy, ale plány vzaly za své. V zimě by ale po revitalizaci území mohly najít děti další místo na sáňkování. Uvažovali o tom, že bychom tam připravili část, která by mohla být využívaná dětmi k sáňkování, ale ta zamýšlená část v této etapě je bohužel příliš prudká, děti by končily s největší pravděpodobností až na silnici anebo by narážely do parovodu. Proto jsme se rozhodli, že rozdělíme toto území na dvě etapy a druhá etapa, která se bude týkat té části kolem hřbitova, by byla připravena tak, aby to sáňkování tam bylo umožněno. Poměrně rozsáhlé území je v současné době tvořeno pozemky města a Sokolovské uhelné. Po jejich směně a revitalizaci by je převzali do správy místní technické služby.
Již třetí ročník akce Karlovarský knedlík fest se odehrál na začátku října v centru našeho krajského města. Příchozí mohli ochutnat knedlíky všeho druhu z karlovarských hospod a restaurací. Hlavní stan s pivním výčepem byl na takzvaném Becherplacu a k akci se připojilo 7 dalších podniků. Kromě klasických bramborových, špekových, karlovarských, houskových nebo kynutých či ovocných knedlíků byly k ochutnání i další speciality. Bramborový knedlík se švestkami, klínovecký klouzák nebo bavorský knedlík. Zároveň probíhala soutěž o nejlepší doma vyrobený knedlík. V doprovodném programu se představily kapely všech žánrů. Dechovka Slamáci, cover band Vivat Valdemar, Michal Tuční revival band z Plzně, ale i Queen revival nebo kapela U mě dobrý. K ochutnání byly kromě omáček a mas ke knedlíkům také zabijačkové pochoutky, koláče nebo preclíky. Františkánský kostel Zvěstování Panny Marie v Chebu z 13. století patří mezi unikátní stavby s historickými vitrážemi. Město za 10 let, co kostel s klášterem, zahradami, ale i cennou křížovou chodbou vlastní, investovalo téměř 20 milionů korun. Nyní jsou na řadě obří vitrážová okna. To, které v podstatě se teď dokončuje, včetně ostění, tak stalo více jak 1 200 000. Je to motiv svatby krále Václava II. S Gutou Habsburskou. Ta svatba se konala v roce 1285 právě v tomto kostele Zvěstování Panny Marie. A my bychom rádi samozřejmě pokračovali nejenom s úpravou těch zbylých vitrážových oken, týká se to ještě 3 vitrážových oken, ale rádi bychom upravovali i jak prostory uvnitř kostela, protože sice už se využívá třeba i na koncerty, ale ty úpravy jsou ještě nutné. No a pak bychom rádi pokračovali i s úpravou za kostelem směrem k františkánské zahradě, protože to je prostor, který se dá využít právě na takovou tu prohlídkovou trasu. A myslím si, že pokud se nám to podaří a seženeme na to dostatek prostředků, tak to bude prostor i zajímavý pro turisty, ale i pro občany města Chebu. Vitrážové okno včetně ostění není levná záležitost. Jedná se o uměleckou ruční práci. Jako taková musí být zvenčí chráněna pletivem proti vandalům. Na řadu snad později přijdou další okna v kostele. Ještě 3 okna. Je tam těch oken více, například v tom výklenku kostela, tak tam už jsou opraveny, tam funguje a je to celkem v pořádku. A my hovoříme zatím o 3 oknech, to znamená ještě minimálně tak 3 600 000. Na opravu přispěli Rotary klub Cheb a Fichtl Gebirge částkou 170 000 korun u příležitosti výročí 950 let od první písemné zmínky o městě. Dlouhou historii má taneční soutěž o štít města Sokolova. Její 44. ročník se odehrál v neděli 4. října ve velkém sále Městského domu kultury. To jsem byl v té době vedoucí taneční školy v Hornickém domě, ale soutěž založil Míra Meluzin, který vedl taneční kroužek a jeho poslání bylo organizovat soutěže. Když se Míra odstěhoval na Moravu, převzal jsem já organizaci Sokolovského štítu a kolem 30 let jsem na tomto štítu pracoval. Jinak jsem už penzi taneční, do které jsem odešel v 81 letech a v Hornickém domě jsem vedl 55 let taneční školu Městského domu kultury. Soutěž chce obnovit svůj zvuk, který byl v posledních letech slyšet méně než v minulosti. V západních Čechách to mělo velice dobrou tradici, to ještě tenkrát bylo více párů, a i na naší soutěži se v určitých letech zúčastnilo téměř 100 párů. Teď už to poněkud odpadá, protože přece jenom Sokolov je trochu stranou a páry z Moravy a Čech, tedy Čech mimo západu, mají už jisté problémy, jednak finanční, jednak teda časové. Ale věřím tomu, že teď, když to převzal Honza Onder, můj nástupce, že se štít města Sokolova zase vzpamatuje a dneska už se ukázalo, že prostě těch párů bylo hodně. Škoda jenom, že ne všechny soutěže byly obsazené.
V čem je naopak velké plus je silný zájem v dětských kategoriích i postupná zvyšující se úroveň tanečních párů. V našem mládí teda ještě těch tanečních párů dětských bylo prakticky minimum a dneska, když jsem na to koukal, prostě ty páry 5-6 leté až po tu seniorskou část je na daleko vyšší úrovni, než tomu bylo před těmi několika desítkami let. Jedním z těch, na kterých bude záviset budoucnost soutěže, je i populární tanečník Jan Onder. Je to skutečně jedna z nejstarších soutěží u nás v republice. Takovým bonbonkem je, že tady dneska bude hrát živý orchestr Big Band Městského domu kultury v Sokolově, čili tradice tady v Sokolově je obrovská, tady se konávaly kdysi dávno mistrovství republiky a tak dále. My se snažíme v té tradici pokračovat, ona doba je trošičku jiná, ale snažíme se, aby jsme to zase trošku pozvedli. Soutěžící podle umístění získávají takzvané finále a při zisku 5 finále a 200 bodů postupují dále. Na výkony dohlíží zkušená porota. V porotě je skutečně opět celá republika, je tady třeba Jan Tománek, známý ze Stardance, nebo Marek Dědík, který té Stardance bude teď momentálně soutěžit. Jsou to profesionálové, většinou se to skládá z mistrů republiky a skutečně jako úspěšných i světově tanečníků bývalých, čili jsou tady profíci veliký a jsem rád, že přijali pozvání do Sokolova. A zdejším tanečníkům se letos dařilo. Tradiční sokolovský štít získalo hned několik místních tanečních párů. Ten sokolovský štít. Je to nádherná prostě ruční práce, kdy vlastně to z ušlechtilé oceli, dělá to rytec z bublavy pan Štýbner. Je to opravdu unikát a myslím si, že v České republice takováhle cena není. Tuším, že tady startovalo 12 párů ze Sokolova a minimálně 5-6 párů z těch 12 se tady umístilo, dokonce získalo ten sokolovský štít, to znamená, že sokolovské tancování, řekl bych, má úroveň. Tradičním partnerem akce je místní radnice. Tu soutěž připravuje taneční škola Jana Ondera společně s mojí přítelkyní a taneční partnerkou Lucinkou Hunčárovou, která také bude tančit ve Stardance teď v letošní, začíná 17. října. No a samozřejmě se na té organizaci podílí Městský dům kultury, který nám poskytl tyto krásné prostory a zrovna tak město Sokolov, kterým díky, velký dík, protože přispěli velkou finanční injekcí. Pro město Sokolov je to významná akce už jenom tím, že je letošní rok 44. kdy štít města Sokolova pořádáme a myslím si, že každé město potřebuje mít své tradice a jsem moc hrdá na to, že město Sokolov je má a myslím si, že můžeme být pyšní i na lidi, kteří tuto soutěž připravili letos a připravili i v letech minulých. Hroznětínem na Karlovarsku projelo denně až 2,5 tisíce vozidel, k tomu 250 kamionů. Na přejezdech, které křižují místní komunikaci, se stalo několik smrtelných nehod. Tohle všechno už je minulostí. Minulý týden byl dokončen obchvat Hroznětína. Celý ten úsek je přes 3 kilometry dlouhý. Jsou tady dva velké mosty, které vlastně umožnily se vyhnout přejezdům, které byly v minulosti velmi nebezpečné a stalo se tady několik tragických nehod. Je to jedna z klíčových dopravních staveb v našem kraji v poslední době. Investičně asi nejnáročnější, 435 milionů je základní objem. Já kromě těch peněz, které se podařilo čerpat z fondů, z části z rozpočtu, tak tam hlavně vidím tu lidskou stránku. Obchvat Hroznětína je přitom investicí do budoucna. V Nitku a v Ostrově se rozvíjí průmyslové zóny. To znamená, že kamionová doprava v regionu bude narůstat. Uleví se nám hlavně především o těžké nákladní dopravy, která je vedena mezi průmyslovým Ostrovem a Nitkem a samozřejmě i lesní společností, která zde provádí těžbu dřeva. Na obchvat Hroznětína a na změnu dopravní situace ve městě si lidé teprve zvykají. Někteří obyvatelé to vítají kladně, někteří obyvatelé jsou k tomu trošku skeptický, ale já věřím tomu, že čas ukáže tomu, že to opravdu bylo správné rozhodnutí a že ta stavba městu pomohla. Nová silnice kolem Hroznětína je dlouhá více než 3 kilometry. Její stavba trvala 18 měsíců. Na ceně 435 milionů se z 85% podílel ROP Severozápad. Zbytek zaplatil Karlovarský kraj. Jedná se o dosud nejvyšší investici v dopravě za poslední roky.